Nazdar pulpáci, já vás vítám u dnešního videa. Určitě se ptáte, co tady dělám. Rozhodl jsme se jet s kamarádama do Olomouce, kde natočíme challenge do sněvíc bez party. Víc se vám řeknu v KRC v Olomouci, mějte se, čau. Pustí. A dneska jsem se rozhodl odplatit to stříhání, mě to trochu dorostlo a tak ten zmrt si to zaslouží velice netradičním způsobem. No to dneska nasekám, hajzlovi, jdeme se. Ta voda je hodně studená. Co děláš, pičo? Máš za to stříhání, mrtko! Ne, co to Teďka jedeme do Olomouce, jsme tady u auta a dáme vám vědět už v Olomouci, takže zatím ahoj. Za chvilku půjdeme do Šantovky. Chtěl jsem vám jenom říct, že v Šantovce, v KFC tam bude hlučno, tak bych vám to chtěl tady vyjasnit teďka venku. A tohle je smoothie. A budem se snažit co nejvíc sníst V-Smartu, objednám jich 16. Jo, a vy mi napište do komentáře, dolů do komentáře mi napište, jaký trest, prostě vymyslete nějaký trest, trest a prostě my to v příštím videu splníme ten trest. Jestli prohraju já nebo smoothie. No a uvidíme se v KFC. Takže už jsme tady lidičky, teďka jdem na jedinou KFCčko. A já jsme šli té paní prodávce do KFCčka, objednávali jsme to, ona byla určitě z toho hotová, protože určitě kdo si řekne 16 B-Smartu, prostě to si takový normální člověk neobjedná, takže my jsme tam šli, nějak jsme to domluvili, prostě dokecali jsme to, tady Mára určitě, já mu moc děkuju, a jenom jsme chtěli říct, že už to tady máme na stole teda, tady ze smoothie budeme teďka zachnout to, my si to nachystáme a můžeme jít na to, takže lidi, my jsme se přesunuli, teďka jde tam špatně slyšet, takže určitě stříhat dá když tak pod video titulky. My jsme si to tady se smoothie připravili. Tady mu nese kamarád. Díky. A my můžeme jít na to. Máme každý 7, jsem zapomněl říct, každý 7 V-Smartů. A jde o to prostě, kdo to první sní, no, ale hlavně to musíme sněst a vy hlavně napište dolů do komentáře a vymyslíte nějaký trest. A my si můžeme na to vrhnout. Okay. Začínáme. Nekončíš, jo? Ne, tak do toho já už si myslel, že končíš, víš? Kámo, to dáš, kámo, kolik ti toho zbývá? Kolik ti toho zbývá? Kolik ti toho zbývá? To se tam jen jeden, ale když bych chtěl, to neplatí, kámo.
ještě dvě, raz, dva a třetí, ty vole, kámo, hodně štěstí, fakt do toho. Tak ale na té kameře bylo vidět, že jsi mu dal svoje. Jak? Čí to je? Čí to je to maso? Dívej, já jsem tady měl svůj bismarck a měl jsem tam jeden kousek, jo? No. A pak jsem se podíval a vidím tam dva, ne? Ne, ne, vůbec lidi, vůbec. Nevěřte mu lidi. Tak okej, okay, dobré. Dneska jsem si na těch dáváš mi náskok, jo? Tak děkuju, no, jsi hodnej teda. Tak máš dost náskoku, tak hodně štěstí. Já si dávám jenom pauzičku. Zapomněl jsem vám v tom videu popsat to, že to Pulpo psychicky ani fyzicky nezvládal a málem se z toho všeho posral. Takže se vám omlouvám, že jsme to tam nestihli popsat a snad se vám to video bude líbit, když to vzdal. Já se zdávám, protože já fakt už nemůžu, protože mám, vole, plný břicho jak kokot, vole. Takže smoothie vyhrává. A ten mi to snědl všechno, on tam, to mu zbývá dva bismarty, ten třetí. A tohle čtvrtý bismarty, to fakt už nemůžu. Jedlo. Napište dolů do komentáře, vymyslete mi nějaký trest, já to v dalším videu splním. A já jsem K.O. To jsi nečekal, že na svém kanálu takhle prohraješ, ty jo. Ty vole, tak kokni se na něho, kokni se na mě, on už má on cvičí každý den podle mě, nebo já fakt nevím. Podle toho taky vypadá, že jo? Ale jo, dobrý zápas, bavilo mě to. Takže lidi, já ti děkuju smuzi, děti za hru. Díky, brácho. A jenom asi... Hele, já to radši ukončím, nebo takhle bych řekl to, že užívejte si ty ještě další záběry z Olomouce, protože my natáčením nekončíme. Sice jídlem končíme, ale natáčením ne. Takže zatím se mějte a užívejte záběry. Ještě Mario. Co mě neviděl? Chtěl říct, že teďka půjdeme asi na trhy tady v Olomouci, někde, kde jsou. Takže tam určitě taky uděláme nějaký záběry. A... To je asi všechno, radši to. Asi všechno, no. Tak zatím. Takže lidi, už jsme tady na trzích konečně a... Tam je bruslení, co bruslil, tak tam to budeme taky natočit, abyste měli nějaký záznam. No a co budeme dělat? Vole, bordel budeme dělat v půl městě. Bordel? Tak jinak. Udělej run not back. Udělej to sami. Mám udělat to sami? Jo. Počkej. Ale jo, lidi. Hele lidi, sedli jsme si do kavárny. Ahoj, borci. Čau, čau. Něco si objednáme, ještě nevíme ani co, ale snad nám to bude chutnat. Jo, jo. Původně jsme si šli objednat jenom kávu. Co máme na stole? My jsme rozežraní. Dobrou chuť, hloši. Jo, jo, děkuji, mají to bude. Díky, díky. Tak lidi, právě jsme skončili, právě jsme se dodívali na film v kině Jumanji 2. Určitě to můžu doporučit, protože to je úžasný film. Takže určitě tam běžte a co bych k tomu řekl, tohle video právě končí a co myslíš ty? Já jsem jenom chtěl říct lidi, fakt jsem si ho dneska s kamarádama užil ten den, bylo to fajn. Tady jenom jsem chtěl říct, nezapomeňte vymyslet mi ten trest, napište to dolů do komentáře. A hlavně lidi jsem chtěl říct, jestli se vám bude líbit to video, tak určitě tady zanechte nějaký lajky a můžete mě odebírat. Tady já fakt děkuju moc Márovi, klukům, že tady mi pomáhali celý den a uvidíte všechno ve videu. Mějte se, čau. Čau. Úplně na závěr tohle videa jsme se s kamarádama domluvili, že sem dáme nepodařené záběry, které se nám prostě nepovedly a snad se i zasmějete, tak koukejte. Zdarec lidi, já vás vítám u dnešního videjka, určitě se ptáte, co tady dělám. Dneska jsem se rozhodl s kámošama... Tohle je dobrý, brácho, opíš, že to je ten nejlepší youtuber, vole, ten nejlepší youtuber, vole! Bricovky má jak svý! Moc dobrý youtuber! Určitě se ptáte, co tady děláte.
chce. Sorry. Já vás vítám u dnešního videjka. Už natáčí. Jo. U dnešního videa. Znova. Akce. Okej.